Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji moc, že jste přišli. Já jsem Čestmír Strakatý a ten dnešní večer má titul nebo podtitul Geopolitické šachy a já musím říct, že to načasování té debaty vzhledem k tomu, co se děje ve světě a u nás a v Evropě a všude jinde, by asi nemohlo být lepší, byť sám bych si asi přál trochu klidnější dobu, ale to nakonec asi není na nás. Budeme se o tom všem bavit. Původně to možná mělo být víc šachové, ale nakonec to bude opravdu hodně geopolitické, ale budeme se ptát na to, co si o tom třeba myslí šachoví velmistři nebo šachoví hráči. Bude to takové jakoby s šachovým potonem, řekněme, ne co si o tom myslím já, protože to bychom tu z toho šachového pohledu dlouho nebyli. Hosty našimi dnešními jsou ekonom a nově ode dneška oficiálně taky ředitel knihovny Václava Havla Tomáš Sedláček. Šachový velmistr a spisovatel Jan Markoš. Sociální a kulturní ekolog a pedagog Ivan Rinda. A matematik, podnikatel, filantrop Karel Janeček. Tak pánové, ta otázka první se vlastně nabízí. Když vidíte ty šachy, tu šachovnici, jak je rozehraná teď, jak se na to díváte? Co to pro vás znamená? Možná začnu od vás, Tomáši. Vemte si mikrofon. Tak já vás všechny zdravím. Mě přijde jako vědecky zajímavý sledovat, jestli odpovědi expertních šachistů budou o něco lepší než třeba malého dítěte, konkrétně na tuhle otázku. A když jste řekl malého dítěte a ukázal jste na mě, tak to je... Já jsem už jako předběhla moje ruka ten bod, kde jsem chtěl ukázat na tu otázku, kterou jste tady... Když jsem se bavil o věcech kolem Marka Orkováchy a mluvil jsem s Pavlem Fischerem a tak jsem se jako to snažil taky pochopit, tak mi řekl krásnou větu, kterou možná řeknu i teď a říkal, že moje chyba je, že v tom se snažím najít nějakou logiku. Což je nepříjemný pro nás, ale když si vlastně odehrajeme, a myslím, že se nebudeme dlouho točit kolem horké kaše, kolem pátečního 28. února, tak tam bylo vidět, jak vlastně ty emoce nakonec nějakým si způsobem unikly, že to byl hrozně nepříjemný pohled i pro nekultivovaného člověka, který třeba na takovéhle diskuze není zvyklý, jak to bylo nepřipravený, jak tam bylo 28 do nebe volajících chyb, už jenom ten titul, že tam byli 3 hráči proti jednomu, to se nedělá ani ve sportu, ale ani v jakékoliv jiné disciplíně. Já jsem jako dlouho přemýšlel nad tím, jestli je tam nějaká šachová úvaha ze strany Trumpa. A zatím se mi skoro přijde lepší varianta, že není. Protože kdyby tam byla, tak její kontury vidím temně. Extrémně. Takže doufám, že to byl výlev emocí, které kdyby si kluci promysleli na několik tahů dopředu, že by to nejradši odvolali. Tak to je takový můj nešachovní strategický názor. Pro ty, kdo byli poslední týden v jeskyni nebo v nějaké černé komoře a užívali si blahé nevědomí, tak Tomáš Sedláček mluví o tom setkání Volodymyra Zelenského s Donaldem Trumpem a J.D. Vancem, které mělo ten nehezký průběh a ještě nehezčejší vyznění. Pane Markoši, můžete nám teď ukázat, jestli ta odpověď skutečně bude lepší? Dobrý večer. Som rád, že sa tu môžeme takto stretnúť. Neviem, či ste čítali niekedy Terryho Pratchetta, ale v Terrym Pratchettovi tá ako keby najväčšia, najhroznejšie prekliatie je, že kež by ste žili v zaujímavých časech, tak to sa nám naozaj podarilo. Budeme žiť v zaujímavých časoch. Keď sme sa o tejto diskusii bavili s pánom Boleslavom pred 2 mesiacmi, fakt sme nevedeli, že to bude načasované až takto veľmi výrazne. Keď som ako novinár bol na Ukrajine v októbri, tak sme si akože videli sme, ako ten národ bojuje, ako sa ľudia, každý niekoho stratil, nejakého blízkeho, každý proste sa mu niečo stalo, ale zároveň sme videli aj to, ako je tá spoločnosť do veľkej miery zjednotená, ako ten vonkajší tlak, veľmi náročný, vlastne umožnil tej spoločnosti si ujasniť, kto sú, čo sú,
za čo stoja, za čo sa oplatí bojovať. A ja verím, že tieto zaujímavé časy by toto mohli priniesť aj nám, aj keď to v tomto okamihu ešte tak nevyzerá. Pane Rindo? Tak já si myslím, že už úvod naší dnešní debaty dokládá jednu věc, která je charakteristikou současného světa, totiž samá překvapení. Já například jako jediný nešachista mezi přítomnými jsem se pečlivě připravil na šachy, zkontroloval jsem, jak táhne jezdec a udělal jsem podobné věci, načež jsem dotázal na Trumpa. Prosím vás, kde to jsme? To se nedělá, tohleto. Nicméně názor samozřejmě mám a velmi vřele doufám, že ho mají úplně všichni mezi námi, protože to, co se odehrálo a odehrává, je podle mého názoru opravdu převratné a klíčově důležité. Já si osobně myslím, na rozdíl od Tomáše Sedláčka, že kalkul tam byl. Byl tam zřetelný kalkul dobrý, zlý a ošklivý, který skončil výsledkem zlý, přičemž Rubio ještě zaplať pánbu spíš mlčel. Já jsem neřekl, že si to myslím, já jsem si řekl, že v to doufám. To je pravda, tak to bylo řečeno. Ano, jak říká polní kurát Kac, je krásné doufat, že vám vrátím 1500 korun, když mám v kapse necelých 100. Tak toto doufání je podobného charakteru. Ne. To je naopak doufání, že tam nebyl plán. Jo, to... Já jsem to pochopil. Ale pochopit a jako poslouchat jsou dvě různé věci. Na to intelektuálně stačí na tohleto uchopení. Já si myslím, že to byla cílená akce, že to byla akce, která probíhá ve znamení nově rozporcovaného, rozděleného světa, který se stává neoimperiálním světem a snaha je rozkouskovat svět na budoucí imperiální oblasti. V tom světě znovu bude platit, že ten silnější vítězí a vítězí automaticky bez řečí a je za to dokonce i pochválen levicí a pravicí, protože on je přece ten silnější, akční a exekutivní. A toho jsme byli svědky. Neřekl bych, že Volodymyr Zelenský nic nepokazil. Skutečně se nemusel například ptát, na čí straně stojíte v situaci, kdy ten Trump se stylizoval do role moderátora, pak je taková otázka při nejmenším netaktická. Takže i on něco pokazil, ale ten naprosto neslýchaný atak je něco, čeho se do budoucna bojím. A to není doufání, to začíná být strach. No, pokud by současná geopolitická situace byla šachová partie, tak já se obávám, že bychom to museli vzdát. Bychom museli vzdát naši svobodu a demokracii. Ale nicméně já jsem stále optimista, protože svět není náhodný a dějou se zázraky. Takže já věřím tomu, že dojde nějaký situace, dojdou další překvapení a že ta situace se nějakým způsobem řešit bude. Ale jak říkám, naštěstí to nejsou šachy. Až tak špatné to je podle vás? Já se obávám, že v celkové situaci, ano, svět je natolik rozpolcen. Když se podíváme, Čína, vlastně i ta taktika je taková, že Rusko se zbližuje s Čínou a ty síly jsou podle mého názoru takové, že kdyby věci byly úzce racionální, kdyby byly náhodné, kdyby vyplývaly tak, jak bychom očekávali, tak tu cestu skutečně moc nevidím. To, že Evropa slábne, Evropa vlastně i zaostává a to je také obrovský problém. A taková poslední bašta svobody vlastně. A to, že Evropa se probouzí, to, že Evropa nachází své nějakou novou podstatu a noví lídři se rodí a budeme spolupracovat a budou peníze, a bude všechno krásné, bude obrana. To není... To úplně nevidím tak optimisticky. Tak děkujeme za ten optimismus. Pane Markoši, mě zajímá, vy jste tedy ten šachový velmistr mezi námi 5 nevelmistry zjevně. Když někdo mluví o tom, že Trump hraje 4D šachy, 5D šachy, je to strašně promyšlené, že Putin je ten strateg, který právě hraje ty 8D šachy a je to vlastně strašně jako, já vím, že když tohle říkám, tak asi se vám jako otvírá kudla v kapse, že to je jako nesmysl, ale v té diskusi se to občas používá. Je to podle vás pravda? Je to vůbec jakoby možné, nebo jak se na to díváte?
tak ona tá paralela so šachmi bude neustále pokrivkávať, to je jasné. Ja mám ako vlastne s Trumpom a jeho legislatívou problém ten, že on vlastne s ohľadom na nejaký časový aspekt plánuje veľmi krátkodobo. Že on možno vytrieska svojimi agresívnou politikou niečo tu a niečo tam, ale stratí úctu celého sveta a vlastne problémy, ktoré sú tu dlhodobé, ako, ja neviem, klimatická kríza a ďalšie, sa vlastne nebudú riešiť a to je ako obrovský problém. Nie je podľa mňa múdre stratiť úctu a pripísať si nejaké krátkodobé zisky. To je akože stratégia, ktorá dlhodobo sa nebude vyplácať. Tá Amerika skončí, podľa môjho názoru, proste slabšia ako na začiatku Trumpovej administratívy, ale on už bude proste mimo a bude mu to jedno. Čiže ja tam vidím ten rozdiel v perspektíve, že Európska únia, Európa dneska je vlastne možno jedinou takou geopolitickou mocnosťou, ktorá naozaj rozmýšľa dlhodobo dopredu, napríklad v tej zmene klímy. Takže... Takže lepšie, než u dítěte, ano? Tady ta byla skvělá. Tak uvidíme, ako to pôjde vám. Já vám, pozor, ne, pane Markoši, dám vám ještě jednu možnost. A to je ten druhý člověk, na kterého jsem se ptal. Ta Ruská federace, Putin a jeho geniální strategické spřádání sítí. No, Rusko nemá budúcnosť, pretože Rusko je z veľkej časti závislé na fosílnych palivách. Tie fosílne paliva sa jedného dňa minú. Fosílne paliva budú kvôli práve problémom s klímou nepopulárne, bude sa snaha prejsť na nejaký iný typ energie a ruská ekonomika proste nemá dobré vyhliadky. V Rusku neexistuje sociálna nejaká možnosť proste dostať sa z nízkeho postavenia sociálneho do vysokého. Neexistuje tam tento sociálny rebrík, takže mnohí ľudia nemajú budúcnosť ako jednotlivci. To je ten dôvod, prečo toľko mladých mužov vlastne ochotne za pár tisíc eur ide na front. Rusko nemá budúcnosť a nemá to v tomto dlhodobo dobre rozohraté, takže vlastne tá stratégia Vladimira Putina je síce navonok super, vyzerá silne, ale akože toto je taká pozícia Timothyho Snydera.